Zdravím, tady šťastný hotel. Dobrý den, scháním pana Ofila. Scháníte koho? Pana Ofila? Ano, s křestním jménem Ped. Ofil křestním Ped? Angele? Takže tady to byl jenom tvůj další fórek. Angele! Kurva! Hops, jak se tam asi dostali? Angelovy vtipy už se začínají dostávat mimo kontrolu. Někdo by s tím měl už začít něco dělat. Chápu tě, Veggie. Angelovy vtipky jsou možná trochu přehnané, ale stále jsou neškodné. Pokus se mu nedávat žádnou pozornost, Veggie, to je přesně to, co on chce. Prostě ho ignoruj. Já už toho mám dost, Charlie. Tohle to musí přestat, jestli ho chceme úspěšně rehabilitovat. Myslím, že bychom měli vymyslet, jak ho to jednou provždy odnaučit. Ale jak přesně ho chceš se tu nechat odnaučit? A ty můj roztomilý koláčku, jak pak se sem dostal? Chyběl jsem ti? Stupidní val, stupidní gangbang na poslední chvíli. Byl tak strašně únavný. Aspoň se teď můžu celou noc mazlit se svým malinkým Naxíkem. Naxí, taťka je... doma. Naxí? Dobře. Velmi zábavné, Naxí. Vylez. Vylez, ať si kde jsi, pojď ke mně. Naxí? Kde jsi ty, můj malinký koláčku? Naxí? Naxí? Kde sakra je? Proč ho nemůžu najít? Co když mi ho někdo vzal? Co když mě opustil? Ne, ne, to by mi nikdy neudělal. Ahoj, Alastore, neviděl jsi náhodou mého Naxe? Zdravím tě, Angele, můj drahý čtyřroký příteli. Přišel jsi za mnou dolů na druhou večeři? Alastore, co to jíš? Ale tohle, jak vidíš, měl jsem chuť na trochu štěvnatého masíčka, ale v obchodech nenabízeli nic zajímavého. Tak jsem si poradil s tím, co jsme měli tady. Byl to v skutku rozkošný chlapík a jeho obrana byla na úrovni. Prosím tě, řekni mi, že je to jenom zasranej vtip. Nebo přísahám, že tě... Já se tě nebojím, můj drahý. Dobře. Ale jsem si jistý, že se z toho něco naučil. Tohle to je pouze důsledek tvých žoviálních žertíků. Tak z toho nevidí nikoho jiného než sebe. Angele, radím ti, aby si dal ty ruce pryč, než napočítám do... Nasil si! Jsi snad nemocnej, kurva! Zase mi to jediný, co jsem kdy v životě miloval. A to všechno jenom kvůli nějakýmu zasranému vtipu! Angele! Charlie, co se děje? Naxí? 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 Naxíku! Pojď sem ke mně! Naxí, já myslel jsem, že jsem tě ztratil. Strašně moc se mi stýskalo. Už jsi v bezpečí. Jsi tady se mnou. Vždycky tady budeš se mnou. Já nevím, co by jsem si bez tebe počal. Prosím tě, nikdy mě neopouštěj, Naxí. Nikdy.